upřímnou soustrast. Nikoho jiného jsem neměla. Dělal si věci po svém. Nedávno jsem se tu s někým zpřátelil. S vlčicí. Často chodí kolem domu. Co to děláš? To nic. Ty máš štěně. Ahoj. Správce parku Simpson. Prý tu spadlo letadlo. Ano, je to hrozné. V letadle bylo lvíče z cirkusu. Ještě jsme ho nenašli. Joe, tohle musíš vidět. Je tu mládě vlka, lvíče a... Co to k čertu je? Jedna z dědečkových kamarádek. Cože? Jsou nerozluční. Ta vlčice se nevrátila. Budu se o ně muset postarat. Nemáte na ně nárok. Vraťte mi mého lva. Nedovolím, aby se vám něco stalo. Jak se o ně chceš starat, až vyrostou? Musím je ochránit. Mají se rádi. Toho lva prostě dostanu zpátky. Stojte! Find the way home. Find the